Tak jo, to jo, už tady strašně dlouho bloudím po tomhle moři a pořád nemůžu nic najít, ale zdá se, že konečně tady vidím nějaký ostrov, nebo alespoň to tak vypadá, doufám, že tam bude něco aspoň. A tamhle vzadu je chrám, tam bych se moc nepřibližoval, protože jsem tady uprostřed oceánu a nemám u sebe ani žádné věci, to jo, nemám jídlo, nemám nic a... Oh, počkat, vypadá to, že to je možná obývané, tak to není úplně nejlepší. Každopádně nic jiného mi nezbývá, takže tady budu muset se prostě podívat a... Ne. To si děláte ze mě srandu. Ono to vypadá, že tady někdo... Oh, že tady někdo fakt umřel. Je tady nějaká kostra. OK, tak to není vůbec ideální. A dokonce tady je nějaký jeho kemp, nebo co to je, co tady měl postavené. No a má tu ještě truhlo. A tamhle vzadu vidím Lucky Block. To je taky docela zajímavé, že se tady objevuje Lucky Block. Tak jo. Oh, a máme tady železo. A máme tady dokonce tady tyhle clownfishe. A no, tak to se celkem hodí, to si tady rozhodně nechám. No a teďka tady tohle železo budeme muset nějak rozstavit, že jo, samozřejmě tady v peci. No a máme tady dokonce uhlí, akorát nechci moc chodit blízko k té kostře. No a ještě to tady zkontroluji, jestli tu náhodou někdo není, aby jsme tady byli v bezpečí. Dobrý, tady nic. Vypadá to, že celý ostrov je zatím celkem v pohodě. Tak, tady taky nic, jenom taková menší díra. No a budu muset tady natěšit tohle dřevo, nedá se nic dělat, prostě potřebuju nutně dřevo. Já mám ani crafting table, to jo. No a jak to uděláme? Budu si muset udělat krumpáč a jít natěžit to uhlí, abych mohl vypést to železo a pak si udělám nějaké železné věci a budu mít aspoň něco na obranu, protože jakmile přijde tady noc, tak to nebude vůbec tady bezpečné, to jo. Tady bude strašně hodně mobů a nevím, jak to tady zvládnu potom, takže by to chtělo si tady toho natěžit co nejvíce. Tak, už máme na crafting table, teďka potřebujeme ještě na sticky a na samozřejmě ten krumpáč, na to dřevo. Tak, kolik toho máme? Takže udělám si rychle tady crafting table, nice, mám crafting table. No a co teďka potřebuju? Takhle a vyjde mi to přesně na krumpáč, perfektní. No a jdu to tady opatrně natěžit, moc se ho nechci dotýkat, tyjo, takže první uhlí, nevím kolik toho budeme potřebovat, určitě dost, takže to tady vytěžím toho co nejvíce ideálně. Tak, super, potřebujeme... Tady úplně všechno ideálně, takže musím to fakt natěžit co nejrychleji, protože nevím, za jak dlouho bude ta noc a nerad bych to tady těžil v noci, tyjo, to by tady asi nebylo úplně bezpečné. Takže tak, super. Kolik toho máme? Máme 8, to by mělo teoreticky stačit, takže kde máme to železo? Jo, já už mám v inventáři. Tak, super. A teďka musíme počkat, než se nám aspoň něco vypeče, protože potřebujeme si udělat aspoň nějaké základní nástroje. Já tady si natěžím ještě nějaké dřevo, abych měl na styky další, takže takhle dvě dřeva rychle. No a půjdeme si rovnou vyrobit další styky, protože už mám jenom dva. Tak, super, dám to tady. A máme 6 styků, takže to si, z toho si vyrobíme nějaké nástroje. Já si dám tady ty ryby. No a tady tenhle ten krumpáč teoreticky nebudeme potřebovat, protože si samozřejmě už udělám lepší. No a určitě jste si už možná všimli, že tamhle vzadu je nějaký hodně zvláštně vypadající ostrov. Jsou tam všude stromy a nevím, co se tam nachází. Vypadá to, že něco je uprostřed. Což znamená, že bychom mohli vzít naší loďku, která někde tady by měla ještě být. Počkej, kde jsem nechal tu loďku? Jo, tamhle. A mohli bychom se tam jít podívat. Takže já si teďka vezmu loďku a půjdu se podívat rovnou na ten Lucky Block, protože mě celkem zajímá, co tam bude. Doufám, že tam nebude nějaké TNTčko nebo něco takového, aby nebylo vůbec ideální. Potřebujeme něco dobrého, co se nám bude teďka hodit, takže snad doufám, že budu mít štěstí. Tak, super, a já jdu trošičku dál od toho. Lucky Rabbit, děláte si ze mě srandu, počkat, když ho zabiju, padne z něho něco. No tak, pojď. A vypadá to, že z něho nic nepadlo. OK. Tak to se nám moc nehodí, to jo. To nebylo úplně ideální, takže já radši půjdu zpátky. No a jdeme se podívat rovnou, kolik železa se nám tady vypeklo, aby jsme mohli už vycraftit nějaké ty nástroje. Tak, máme tady 8 železa, no takže z toho si uděláme rychle takhle krumpáč. A co se nám bude ještě hodit? Na obranu nějaký meč, protože nevíme, co je tam na tom ostrově, že jo, samozřejmě. No a co ještě budeme potřebovat? Máme tady ještě 3 železa, no teď už máme dalších 5, tak jo. Mohli bychom si udělat například helmu, jo. To není úplně špatný nápad, to se nám bude hodit i potom, jak bude noc. Počkat, naštěstí, tady je možná, jo, je tady postel, nice, let's go. Tu postel si radši teďka vezmu s sebou, kdyby náhodou se tam nějak zdržel. Tak, a jdeme teďka rovnou tady na loďku. No a doufám, že to tam bude nějak bezpečné, nebo tak něco. Doufám, že tam nebudou nějací nepřátelé bydlet. To by nebylo úplně super. Tak jo. Už tam budu za chvilinku a snad se mi nerozbije loďka, neměla by se mi rozbít, tak tady tahle je taková nesmrtelná. A sakra, tak to není ideální, radši rychle do vody. Vypadá to, že tady jsou nějací zombíci, tyjo. Co to je, sakra? Tak tohle asi nejsou úplně přátelští. Nejhorší na tom je, že těchhle tady bude fakt hodně a ou.
tady je nějaká hlava od kostlivce. A vypadá to tady docela zajímavě, vypadá to jak nějaká zřícenina, nevím, co to tady bylo. Každopádně, mohli bychom se tady někde podívat, jestli tady není náhodou... OK, tak teď jsem spadl tady někde do nějaké pasti, to snad ne. A je tady něco aspoň? To bych chtěl, aby tady aspoň něco bylo, no tak prosím. Je tady něco zajímavého, co by se mi hodilo, když už jsem tady spadl? Ne, vypadá to, že to byla prostě nějaká past nebo něco. Já teďka jsem tady v takové jámě. No každopádně měl bych se odsud dostat, než mě tady někdo najde a uvězní na dobro. Takže radši se tady rychle vystavím. Naštěstí mám nějaké bloky, takže já bych se měl takhle nějak vystavit nahoru. A snad mi to bude stačit. Tak, super. A perfektní, stačilo to akorát. No ale máme tady dřevo, no a já jsem zapomněl si to udělat železný ten. Já jsem si zapomněl udělat železnou sekirku, což je docela problém. Ale už se asi teďka nebudu vracet, takže si tady udělám v rychlosti zase dřevěnou, protože potřebuju to nějak rychleji natěžit. Nevím teda, kolik mám ještě času, než začne noc, takže radši si tady udělám sekirku, abych to měl rychleji. Tak jo, a kolik tady toho natěžíme? Můžeme tady natěžit co nejvíc dřeva, protože potřebujeme si postavit potom nějaký příbytek samozřejmě. Co? Ho, co to je? OK. Tak nám tady nejde těžit dřevo, očividně. Máme tady prokletou sekirku. OK. Tak půjdu tomu se těžit rukou, což je teda o dost zdlouhavější a... No, nevím, jak to zvládneme. Ale budu potřebovat samozřejmě na příbytek co nejvíc, abych to tam opravil celé, dal si tam dveře a tak dále, protože v noci to tady nebude asi úplně přátelské. Takže nevím, kolik to bude potřeba. Zkusím tady natěžit aspoň dva stromy takhle. To by mělo být celkem v pohodě. A nevím, jestli to bude stačit. Schválně se podíváme, kolik teďka budeme mít plenků z toho, tak. Takhle. A máme 33 plenků, to by teoreticky mělo stačit, ale pro jistotu tady vezmu ještě jeden strom. A dívejte se, ten zombík nám regulárně tady obsadil loď, tak toho se bude muset ještě zbavit, protože tu loďku potřebuju na to, abych se dostal zpátky, že jo, samozřejmě. Takže snad to nebude nějak velký problém. Ale myslím si, že ne, měli bychom to zvládnout v pohodě. Nebyli až tak silní ti zombíci na to, že jich tady bylo... Nevím, kolik jich bylo. 4 byly možná. Takže já si vezmu i ten crafting table, sice tam máme, ale tak crafting table se vždycky hodí samozřejmě. Tak jo. A jdeme tady se zbavit au, tohohle zombíka. Kolik má životů? Nice, už je mrtvý. Super, takže on se takhle stakl v té loďce, takže vlastně neměl moc šanci stejně. No a jdeme zpátky tady na tenhle ostrov. No a rovnou tam můžeme dokončit ten příbytek, co tam někdo rozestavil, protože není to nejhorší, je tam pec a tak. Takže když tam přidáme dveře a nějaké stěny, tak by to mělo být ideální, si myslím, takže jdeme si tady udělat co nejvíce tady těchhle oak plenků. No a samozřejmě budeme potřebovat takhle dveře. No a musím si pospíšit, tyjo, než začne noc, protože to by nebylo potom úplně ideální. OK, a už jsem tady chvilku pobyl a vypadá to, že tady začíná právě noc, takže to není úplně ideální, takže bych měl tady v rychlosti postavit tenhle příbytek, než tady začnou nabíhat nějaké monstra nebo bůh ví co všechno, takže... kolik tady máme toho železa? Super, máme tady nějaké železo, takže já si rovnou tady udělám lopatu, ať nám to kope rychleji samozřejmě. Můžeme si udělat rovnou i tu sekeru, protože ta dřevěna je docela nefunkční, tak fuj s tím. Tak, crafting table si dáme rozhodně, tak, super. Máme to tady nějak, tohle musíme takhle vykopat, aby jsme tady mohli dát to dřevo, že jo. No a tady budeme pokračovat s tou stěnou, jako kdyby. Takže takhle. No a musí nám to nějak vyjít. Máme ty dveře? Máme ty dveře, nice, takže takhle. Tak. A bude to doufám stačit, ale bude to jenom tak, jo. Nemám toho dřeva za stolik, tak super. Nice, a máme to tak nějak. Takže tady si uděláme hezky dveře, jako východ. Tak super, takhle nějak. Jo, dobrý, to by šlo takhle, si myslím. No a teďka musím jenom tady přečkat noc, jo. Dám si tady takhle postel, kde bych náhodou potom mohl jít spát, až se všech tady zbavím. Ale uvidíme, no, jak to dopadne. Tak jo, tyjo, a bohužel už je úplně noc a jak si můžete všimnout, tak je tady strašně hodně zombíků, tyjo. Ale jakože fakt strašně hodně. Máme tady... Oho, někteří mají dokonce meče a nějaké speciální tady takové ty armory a tak, takže já se jich takhle postupně zbavím, tyjo, snad to nějak zvládnu. Zatím jsem tady v bezpečí a naštěstí mám meč, takže jich můžu hitovat víc naraz. Tak, super. Tak, super. Kolik jich tady je, tyjo, jich je tady strašně neskutečně hodně. Au, ale ubírají mi docela a já nemám na sobě moc armoru. Takže rychle si tady ještě můžu nějaký vycraftit. Tak, pro jistotu si tady udělám celý armor.
Tak a teďka bych měl být trošku víc v bezpečí, se mi zdá. Rychle se tady dojím. Tak, bohužel to není úplně extra výživné, ale tak dobrý. Naštěstí jsem se mohl takhle dojíst. No a snad to nějak zvládnu, jo, zatím moc neumírají teda. A tam ten se dokonce nějak ani nezapojuje, takže toho budu muset ještě potom nějak zvlášť asi vyřídit. Jo, oni jak mají někteří armor, tak to jim asi až tolik neubírám. No tak, pojďte. Už umírají někteří, jo, myslím si, že už někteří jo, nebo jejich míň. Mně přijde, že jich je furt strašně hodně, jo. Snad už někteří, jo, dobrý, někteří umírají. Tak jo. Jo, ale kolik jich tady pořád je, tohle je naprostá zombie apokalypsa. Tak jo, pojďte. Tak, hezky všichni najednou. Je dobré, že tady, že jsem si postavil ten příbytek. Bez toho příbytku bych to tady rozhodně nepřežil, protože tyjo, tolik zombíků naraz, no nevím. I když mám železné věci, tak to by nebylo úplně sranda, takže to nevím, to bych asi nepřežil. Takže jsem rád, že jsem to stihl takhle postavit, tyjo. No a budu tady muset na tomhle pustém ostrově přežívat ještě nějakou chvíli asi, takže naštěstí tady mám něco aspoň. Au, ale už mi ubrali docela dost, abych řekl pravdu, takže musím si dávat větší pozor, ale už jich zbývá docela málo, jo. Tak, už jsem to celkem, ne, rychle trošičku se stáhnu a musím se rychle dojíst, abych se trošku dohýloval, jo, protože už mi ubrali celkem dost a mě se vůbec nehýlují hápka, jo, tohle bude celkem nebezpečné ještě. Tak, dobrý. A tady už jde další. A už zbývají jenom poslední tři. Nice. Ne, tak čtyři. Ten malinký mě může celkem snadno zabít. Dobrý. No a teďka zbývá tamhle ten poslední. What? OK, tak tohle je nějaký speciální zombík. A vypadá to, že do mě nejde, takže je v pohodě. Tak, já se tady rychle dojím. No a vypadá to, že jsem přežil tady tuhle noc, jo. Takže můžu jít tady bezpečně spát. Tak jo, a jako došli zase ráno. Každopádně, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like a odběr se zvonečkem, pokud ještě nemáte a uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím čau!